na coś stronę. Chyba jak tam ktoś na ten kucie pod łapkę, bo co. No. Ty dveře, ty vole, byste... Dveře nám zavři, Loňa. Zabouchni nám dveře. Počkej, ještě mě řekneš, jak svítím. Ne, tak zpátečka je k sobě dolů. Tak to sedí, ty vole. Tanky zakon. Zakonovaný. Berák, ty vole. Ale si jim to pásíš. Od sebe dolů. Já se vrací do prostředka, to není jak trapal. To brzí na piču. Teď už jenom nahoru. Mělo by to být už jakoby toliká k sobě. Ale to je docela členíku, jak se to být na to dodu. Na vaši asi nezrychluji a bá. No není to plynostál.